jak můžeš být zamilovaný do mýho táty? Nejsem zamilovaný do tvého táty, tvůj táta je zamilovaný do mě! Hej, Zeku, jdu ven. Chci vzít takový ten olejček, který používám, aby můj vous byl mnohem hezčí a lesklejší než ten tvůj. Takže? Ou, já vyruš tvé rande, tak to promiň, hned vypadnu z tvých hnusných vousů. Svých neupravených vousů, vůbec si je neudržíš, Zechu. Mimochodem, Gwen, kdyby si chtěla, tak v kuchyni je kováč udělaný mnou. Zech neví, jak vařit. Ví jen, jak se vypěstovat hnusnej plnovous. Majko, hodíme řeč. Jop. Proč? Gwen si kočka a navíc má ráda chlapy s vousama. Ona je moje a navíc jí jméno je Gina. Gina je kočka a má ráda chlapy s vousama. Majku, jsi divnej, nech toho. Dobře, jo, myslím, že jsem trochu milicherný, ale když já jsem na tebe jenom žárlivý, že ty si můžeš najít holku a já ne, takže, sorry kámo, užívejte si to. Wow, díky chlape. Omlouvám se za to, můžeme? Zachvána pro vousy. Dobře. Pocem, Majku, ne, pocem, dělej, pocem, Majku, Majku, hej, Majku, dělej, pocem, hned, Majku! Já tě ostříhám! Ne, když já ostříhám tebe! Udělám to, co musím. To si zkus. Já! Děkuji, řidiči. Skvěle, díky za utání. Dobře, tohle začíná být vážně nebezpečný. Jo, jasně, už by se měli přestat. Takže se ostříháš? Tvoje vousy jsou zničený a teď mi konečně přestaň krást džínu. Dobře tedy, běž na schůzku s Gwen, bav se svým novým nejlepším kámošem. Majku, ty jsi můj nejlepší kámoš. Ne! Co? Ty mě nevyměňuješ? To je to, proč jsi to všechno začal? Ne, já tě nevyměňuju. Jsi dobrý chlap, zábavný, nadšený, tvrdě pracující. Tvoje pěkné vlastnosti jsou v této videosérii nedostatečně zastoupeny, ale existují. A navíc kvůli džíně bych tě přece nikdy neodkop. Rovněž platíš většinu nájemného, takže... Myslíš to vážně? No tak nebuď idiot, Majku. Děkuji. Gino, jsem zpátky. Odešla. Nezahrajem si Smash? Jasně. Sakra, ten jste ten s tou rozbitou páčkou, nemůžem se je vyměnit? Ne, přinesl jsi mi tenhle, říkám tomu dips. Dips. Pojď sem! Přines to! Au, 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 au! Bože! Díky, Majku. Pojmejše!